George Orwell říká, že u každé důležité otázky existují aspekty, o nichž nechce nikdo diskutovat. Proč tomu tak je? Diskutovat o něčem totiž znamená vstoupit do pole nejistoty. Nejistoty, jakou odpověď dostanu, nejistoty, jestli se mi taková odpověď případně bude líbit. Ptát se znamená rezignovat na představu, že jsem jediným majitelem pravdy, že vím. Jednou z největších změn, kterými prošla česká škola v posledních 20 letech, je změna pozice učitele v ní. Od toho, kdo ví a učí ty, kteří neví, od majitele a zjevovatele pravdy, se posouváme spíše k tvůrci otázek. Schopnost dobře se zeptat a trvat na správné, hluboké a adekvátní odpovědi je něčím, co není jen výsadou sokratovských dialogů s aténskými elitami, ale představuje to nezbytnou kognitivní výbavu každého z nás. Umělce, vědce, akademika, studenta. Tomáš Halík k tomu poznamenává, že co je pevné, není bez chvění. Až tehdy, když máme dost pevné základy, až tehdy si můžeme klást otázky, které tyto domnělé jistoty rozechvívají. Teilhard tuto situaci ilustruje na příkladu tří turistů, kteří se rozhodnou vystoupat na vrchol vysoké hory. První turista otevře stan a zjistí, že venku nepanují příznivé klimatické podmínky. Stan opět zavře a s pocitem, že mu nebylo přáno, s pocitem, že stejně ví, jak to na horách vypadá, že se na to může podívat v knize nebo v televizi, nikam vůbec nevyrazí. Takový turista žádnou vědeckou práci ani dělat nezačne. Druhý turista vyrazí podle předem stanoveného plánu. Neohroženě stoupá k vrcholu a dosáhne ho v rekordním čase. Rozhlíží se po okolí, kochá se výsledky své práce, sleduje, čeho dosáhl. Vše si pečlivě zaznamená do deníku a poté podle předem připravené cesty sestupuje opět dolů. Ani takový přístup ale není skutečně vědecký. Věda musí být otevřena tajemstvím a momentům překvapení. Věda musí umět improvizovat. Třetí turista vyrazí také podle předem stanoveného plánu, ale ve chvíli, kdy dosáhne vrcholu kopce, zjistí, že je možné jít dále. Stoupá stále výš a na každém rozcestí se rozhoduje, musí zvažovat beneficia a rizika a spěje k cestě poznání. Právě takový je proces vědecké práce.